Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního vysílání tady v projektu Detoxikuj život. A v dnešním vysílání mám pro vás připraveno téma, o které jste si psali u mého facebookového příspěvku. A to je téma 13 tipů, jak se dobrat ke šťastnějšímu žití a zároveň dvě metody, které vám v tom pomůžou. Mám pro vás také krátký příběh, díky kterému možná dospějete k tomu vašemu okamžiku, který vám napoví, že vždycky má smysl žít naplno. Protože někdy skrze příběhy jiných lidí to dokážeme lépe, protože si to dovedeme představit, protože vnímáme, že ten druhý to prožil a protože je to pro nás nějakou odpovědí na otázku, jestli to opravdu lze. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání. Na úvod bych vám chtěla říct pár informací, které se vztahují k projektu Detoxikuj život, k mým živým vystoupením a ke knížkám. A hned poté bych začala s tímto tématem, které, jak doufám, bude pro vás přínosné. 1.6., tudíž 1. června v odpoledních hodinách bude na Den dětí v divadle Kampa křest mé knížky Luna z Luna 2. Kmotrem je Jaroslav Dušek a aby to nebylo tak úplně jednoduché, tak na ten samý den jsem si připravila představení knížky Luna z Luna 3. Jak víte, vy, co mě sledujete, tak já moje knihy křtím zhruba po půl roce od jejich vydání, protože napřed je vypustím do světa a pak jim dělám takovou malou soukromou oslavu a věřím, že přinesou spoustě lidem přínosné okamžiky a soustažnosti. A tak jsem se rozhodla tohle tak trošku spojit, protože křtiny Luny z Luna 3 budou až na podzim. A tak pokud chcete knížku například vidět anebo ji držet v ruce jako první, tak máte u této besedy možnost. Divadlo Kampa bude prodávat vstupenky až od konce dubna nebo přelomu konce dubna a začátku května. Takže pokud chcete na křest knížky Luna z Luna 2, můžete vzít i svoje děti, čtenáře této knížky, ale hlavně přijďte i vy dospěláci, kteří čtete a přijďte si s námi popovídat. Druhá informace. Zítra přednáším v Plzni v papírně s Járou Duškem od 14:00, takže se na vás už teď moc těšíme. 26. května budu přednášet s Honzou Rakem v kině Metropol v Olomouci, takže tam je to, myslím, od 18.30 a zbývá pár posledních lístků, takže pokud tam chcete být s námi v sále, kde vás bude kolem 550 a je tam vždycky neskutečně, neskutečně prospěšná energie, a chcete tam být a chcete zkrátka tak s námi plynout a dozvědět se něco o energii a o tom, jak vědomě vytvářet, tak určitě přijeďte do Olomouce. Jinak mezi tím budu na samostatných besedách ještě v různých koutech naší republiky a budu se snažit vám to během příštího týdne dát na můj web. Tak, poslední informace, na kterou se často ptáte, je kniha Maják v srdci. Tato kniha vychází v září, v předprodeji na webu je již teď. A v knihkupectvích bude určitě až v druhé vlně vydání, to znamená od října, na to se také ptáte. Vždycky první náklad, který vlastně dělám, posílám těm, kteří si knihu objednáte u mě na webu, a další náklad, nebo vlastně hned první dotisk toho nákladu, odjíždí k distributorovi Kosmas, který knihy distribuuje po celé České a teď už i Slovenské republice. Takže to je jenom na úvod o mých knížkách a o tom, kde se můžeme osobně potkat, kde se můžeme vidět, kde vám můžu podepsat knížku, kde se můžete na cokoliv zeptat a zkrátka užít si tu osobní a nejenom onlineovou energii. Tak, ještě bych vám chtěla moc poděkovat za vaše komentáře u mých příspěvků, které poslední dny vkládám na Facebook, tady na stránku. Snažím se k vám být naprosto otevřená a
předávat vám věci skrze příběhy z mého života. Někdy to není úplně nejjednodušší, ale podle vašich komentářů vnímám, že to má obrovský smysl. Takže v tom budu určitě pokračovat. Dnešní téma, o kterém chci mluvit, je 13 tipů, jak žít šťastněji, jak se dobrat k tomu, že budete žít šťastněji, pokud ji nějakým způsobem zařadíte do svého života, plus dvě metody, které vám v tom pomůžou. Mezitím vám řeknu ještě jeden krátký příběh, který mě osobně velmi dojal, který mi přijde velmi, velmi související s tím, o čem budu dneska mluvit. Tak, já doufám, že na nějaký ten tip nezapomenu. Vy víte, že já nemám přípravu a nedělám si poznámky. Vy, co mě znáte, to víte, možná někteří ale koukáte poprvé. Takže omluvte moje přeřeky, anebo kdyby se mi nějaký tip zkrátka z hlavy vytratil, tak vám ho potom dopíšu do textu k záznamu tohoto vysílání. Takže ještě jednou vám přeju krásný, krásný den a jdeme na první tip. Každá situace, kterou prožíváte a která je pro vás bolestná, je dočasná. Víte, my někdy ve chvíli, kdy nás něco bolí, kdy nás něco trýzní, kdy jsme v situaci, která je komplikovaná, kdy jsme ve stresu, kdy jsme v nějakých emocích a nevíme, co máme dělat, a děje se nějaká důležitá věc, někoho ztratíme, nebo se s někým rozejdeme, nebo ztratíme práci, nebo nás vyhodí z práce, nebo se pohádáme s kolegou, nebo s maminkou, nebo zkrátka, jako rozumíte, jsme v nějaké těžké situaci, tak máme pocit, že se nám hroutí celý svět. A bývá pro nás velmi těžký poodstoupit, pokud už nejsme v určité úrovni vědomí, a o tom je celá tato cesta, a podívat se na to tak trošku s odstupem. A já vždycky říkám, pokud vám to nejde, zkuste jenom, když vnímáte, že prostě se to sesypalo, jenom na chviličku vystoupat nad mraky. Představte si, že stoupáte, stoupáte, stoupáte až nad mraky, na ten mrak si sednete a díváte se dolů. A jakmile se na tu situaci podíváte dolů, tak to neznamená, že ta vaše bolest se rozpustí nebo že ta situace se hned vyřeší, ale můžete si říct tu kouzelnou větu, že každá situace, každá bolest z ní pramenící je dočasná. Vždycky postupem doby a postupem toho, jak půjdete po té cestě dál, to budete časem prociťovat jinak. Bolest bude mít sestupnou tendenci a naopak třeba z této situace o pár měsíců, anebo za rok, anebo za dva roky, nebo o pár let později, dokážete už vydefinovat i zkušenost, kterou vám tato situace měla dát. Takže zkuste vždycky jenom zavřít oči, vystoupat nad mraky, sednout si na ten mrak a jenom si říct tu větu. Každá situace, i toto, co se mi teď děje, i ta bolest, která z toho pramení, je pouze dočasná. Může se vám to zdát šílený ve chvíli, kde jde opravdu o vážné věci, ale funguje to na každou situaci. Druhý tip, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je naučte se dívat se na svět, jako když jste ho viděli poprvé. Víte, to je vlastně takový laický výklad přítomného okamžiku. Je to o tom, abyste se dokázali do něj ponořit. A já si myslím, že tou optikou toho dítěte, anebo i vás, když jste něco viděli poprvé, to jde velmi snadno. Jde to jednodušeji. To znamená, když vylezete ven a máte třeba před domem kaštan, strom, tak se na něj zkuste podívat, jakože ho vidíte ten den poprvé, i když jste ho viděli tisíckrát. Zkuste se na něj podívat jinak. A podívejte se takto na lavičku v parku, na vaše auto, podívejte se takto na každou tu věc, kterou potkáte po cestě do práce, a snažte se jenom to navnímat. Nehledejte rozdíly, nehledejte, proč to máte dělat, jenom to realizujte. Pokud dokážete
jenom do toho mžiku, tam dá ten pocit, jenom si třeba říct, jo, ten strom je vlastně nádherný a procítíte třeba jenom sekundu nebo dvě sekundy tu emoci toho, že to vidíte poprvé, tak jste v přítomném okamžiku a nemusíte se víc o toto snažit. Takže optika, jako když něco vidím poprvé, je velmi přínosná a já věřím, že vám pomůže v mnoha situacích. Protože kromě toho, že tam budete, tam, kde máte být, to znamená tady, v přítomnosti, tak zároveň nebudou mít šanci vaše myšlenky, které ego už startuje, tady někde v pozadí zaútočit. Tak, třetí tip, který bych vám chtěla předat, je oslavte každou chybu, ať má jakýkoliv dopad, a začněte psát novou kapitolu. Víte, můj děda vždycky říkal, když jsem mu říkala, že budu psát knížky, že to nesmím nikdy vzdát. A říkal mi také, že lidé většinou udělají nějakou chybu, něco se jim nevyvede, a oni zkrátka místo, aby začali psát novou kapitolu, tak se zadrhnou, zaseknou a zaobírají se týdny, měsíce, někdo i roky tou chybou. Takže na to se vykašlete. Až zase uděláte nějakou chybu, která povede i třeba k nějaké obrovské změně. Třeba ta chyba povede k tomu, že se s vámi přestane někdo bavit, nebo že přijdete o pracovní místo, nebo přijdete o nějaké peníze, nebo zkrátka se vám stane ještě něco horšího. Já neříkám, že musíte v tu chvíli být radostní, ale přijměte to, oslavte tu chybu v tom smyslu, že jste získali zkušenost, kterou ještě nevidíte, tu doceníte až mnohem později a začněte psát novou kapitolu. Přestaňte se obviňovat, přestaňte se sebemrskačstvím a začněte psát novou kapitolu. To znamená, udělejte krok k něčemu dalšímu. Nezastavujte se. To je důležitý. Další tip, o kterém jsem dneska chtěla mluvit, je, když někdo odejde z vašeho života, když zkrátka někdo odejde, nechce tam být a vás to jakoby sevře a cítíte takový ten smutek, takovou tu úzkost, pochopte jednu věc, máte toto cítit jenom proto, aby vás to donutilo se chtít úzkosti a smutku zbavit. Narovnejte se v zádech a napřimte se, protože pokud někdo chce od vás odejít, neznamená to, že vy jste špatní, že vy jste nedostateční, nebo že jste Bůh ví jací, což někdy vám ten člověk i nezapomene před tím odchodem říct. Znamená to zkrátka, že vy tady jste pro někoho jiného, anebo jste tady pro tohoto člověka, až on se vyvine směrem trošku výš. Pochopte toto. Nemá smysl to řešit jinak. Pokud někdo chce odejít, umožněte mu to. Buďte vděční za ty dny, které jste s ním strávili, pokud jste tak byli spokojeni, a nechte to být. Jo, neznevažujte svoji sebehodnotu, protože ta se velmi těžko a složitě potom staví znova. Tak, další tip, o kterém bych chtěla mluvit, je, že pokud se někoho na něco nezeptáte, jo, pokud budete mít strach někomu odpovědět, tak, nebo takhle, pokud budete mít strach se někoho na něco zeptat, abyste neslyšeli ne, tak to ne už vlastně slyšíte. Velmi často máme strach někoho se na něco zeptat. Přemýšlíme o tom, jaký by to bylo, kdyby nás odmítl, kdyby nám nevyhověl, kdyby nám nevyšel vstříc, a trápíme se tím. Ale nechápeme jednu věc, že když to zabalíme a nezeptáme se, tak už vlastně neslyšíme. Protože pokud já se bojím se někoho zeptat, jestli mi pomůže, nebo pokud já se bojím se někoho zeptat, jestli nějakým způsobem by dokázal mi odpovědět na nějakou otázku nebo mě posunout dál, tak pokud to neudělám, tak to nedostanu a mám 100% ne. Zajímavé je, že se méně bojíme 100% ne, než abychom se zeptali a riskovali jsme, že možná ten člověk to neřekne. Víte,
pojďte. A pokud chcete se někoho na něco zeptat, tak se zeptejte. A trénujte to každý den, protože je to velmi, velmi důležitá disciplína. Další tip, o kterém bych chtěla mluvit, je uvědomění si, a věřte mi, o čem mluvím, protože už jsem ztratila ve svém životě hodně lidí, že smrt jako taková, myslím, jako v hmotné realitě, není takovou ztrátou, pokud půjde o nás, jako umírání zaživa, dokud tady jsme. Já teď pro vás připravuju takový překvapení. Zkrátka, mluvila jsem s několika staršími lidmi a všichni ti lidé do jednoho, a jsou to lidé, kterým je 80 až 100 let, mi na otázku, co by dělali jinak, odpověděli, ne třeba jenom tuto odpověď, ale určitě to zmínili v celé té jejich odpovědi, že by zkoušeli věci, na který se vykašleli, kterých se báli a který neskusili. Nikdo mi neřekl, že lituje toho, co udělal a co nevyšlo. Ale spousta z nich mi řekla, že litují, že se něčeho neodvážili, že to nevyzkoušeli, protože teď zkrátka už to nejde, anebo je pozdě. A to je velmi, velmi, velmi důležitý si uvědomit. Nemrhejte tím časem, protože každý ten jeden úsek toho dne, který tady jste, máte jenom jednou. To je třeba si uvědomit a myslet na to i ve chvíli, kdy se vám nechce vůbec nic. Další tip, který bych chtěla zmínit, je, víte, velmi často máme pocit, že někomu pomáháme, že mu vycházíme vstříc, že plníme, co mu na očích vidíme. A velmi často se uděje to, že to tomu člověku nestačí. A my pak máme takový ten zapšklý pocit jeho nevděčnosti a tak dále a tak dále. Já vždycky říkám, víte, zkuste se na to dívat jinak. Nepokládejte si otázku, jestli jste měli udělat víc a co jste vlastně ještě pro toho člověka neudělali, že je nespokojený, ale spíš si položte otázku, jestli je pravý ten člověk, pro kterého to děláte. Protože možná to, co vy jste udělali, je opravdu hodně. A možná jsou lidé, kteří by to ocenili. A možná pro někoho by to byl celý svět. Ale vy jste si vybrali osobu, která už to bere jako samozřejmost, anebo v jejich očích nejste dostateční. Ale to vůbec nesouvisí s tím, jestli vy opravdu dostateční jste a děláte hodně, anebo nejste a děláte málo. Další tip, o kterým bych se chtěla zmínit. Když něco chceme změnit, když něco chceme dokázat, když zkrátka chceme někam směřovat, tak se vyrojí kupa pochybovačů, kteří vám budou říkat, proč byste to neměli dělat. Říkají, proč bychom to neměli dělat, říkají, že to nedokážeme, říkají, že na to nemáme zkušenost, že na to nemáme věk, peníze, čas a tak dále a tak dále. Vymyslí spoustu a spoustu pochybností, které vás můžou zastavit a nebo vás můžou nutit skrze vaše ego reagovat a vyvracet jednu tu pochybnost po druhé. Prosím vás, toto nedělejte. Nechte to být. Jakmile se vydáte nějakým směrem, tak se na pochybovače pouze usmívejte a tu energii, kterou byste dali tomu vyvracení těch jejich pochybností, dejte prosím vás do činnosti, která vás dovede tam, kde chcete být. Pokud to uděláte, nebudete muset nic vyvracet, protože váš úspěch a to, kam dojdete, bude mluvit za vás. Další tip, o kterém bych se dneska chtěla zmínit, je, víte, nespadněte do té chiméry, že vás někdo zná lépe, než se znáte vy sami. Velmi často, pokud nejsme tady úplně napojeni, pokud úplně
nevíme ještě, co chceme, pokud neznáme svoje poslání, pokud zkrátka o sobě pochybujeme, nemáme sebevědomí, tak se snažíme se zaháknout a vlastně chytit u někoho, kdo zas velmi rád vám říká, co s vaším životem máte dělat. Nikdo vás nezná tak, jako se znáte vy sami. Nezapomínejte na to. A pokud vy vnímáte, že něco chcete a že zatím chcete jít, tak to prosím vás udělejte. Protože se může stát, že tahle ta šance se nebude opakovat a pak vás to bude mrzet. Tak, další tip, který je důležitý, je, že ve chvíli, kdy něco děláte a jste zhnusení, jste otrávení, jste vystresovaní, tak mi věřte, že to je cizí cesta. Já vím, že se to špatně poslouchá, kor, jestli jste v práci, která vás nebaví a z které máte pocit, že nemůžete nikdy uniknout, nebo jste ve vztahu, na kterém už roky a roky pracujete a necítíte se tam dobře, ale přece nezahodíte to úsilí. Víte, ale to je taková ta past, že my se bojíme jakoby něco udělat a něco změnit a radši se spokojíme s tím, co nám nevyhovuje a pak jsme každodenně stresováni a jsme v nespokojenosti. Pokud cítíte neustále stres, jestli to je ve vztahu, v práci, kdekoliv, to je jedno. Pokud vnímáte, že jste neustále nespokojení, že vás něco zlobí, jako trápí, že na to myslíte, tak zkrátka nejdete po své cestě a položte si otázku, co opravdu chcete. A odpovězte si na ní s otevřeným srdcem někde v klidu, kde budete sami a pak podle toho jednejte. I kdyby to mělo trvat 2-3 roky, i kdyby to mělo trvat 5 let, tak ta cesta směrem k naplnění vašeho snu vás bude bavit. Bude vás motivovat, bude vás inspirovat, donutí vás i ve chvíli, kdy máte pocit, že už nemáte žádnou sílu jít dál. A o tom to je, o té cestě. Takže nevymlouvejte se, že to bude trvat dlouho, nevymlouvejte se, že to je skoro nemožný, nebo že už to někdo dělá, udělejte to. Další věc, která je z mého pohledu důležitá, je takovej až laser, nebo laserová zaměřenost na naše poslání. Pokud víte, co chcete dělat, pokud víte, jaký vztah chcete žít, pokud víte, s kým chcete být, myslím, jaký by ten člověk měl být, pokud víte, jaké chcete mít kolem sebe lidi, jaká chcete pěstovat přátelství, tak zavřete oči a vizualizujte si to s laserovou přímostí. Řekněte si, tak to bych chtěla, aby vypadala moje přátelství, a zaměřte se na to a několikrát denně laserujte myšlenky směrem k této představě. Má to 2 obrovské přínosy. Za A už tím vědomě tvoříte to, co chcete, to znamená, ta realita se pak bude snažit tomu přizpůsobit. A za B, pokud zaměříte myšlenky na to, co chcete, nebudete mít čas myslet na to, co nechcete. A tudíž to nebudete ani vědomě vytvářet. Tak. Další tip, o kterém bych chtěla mluvit, je posuzování od jiných lidí, takové to odsuzování, ignorujte. Víte, já si vždycky položím otázku, když se to dřív dělo, nebo když se to stane, co tito lidé dělají pro své sny, co oni dělají, po jaké cestě jdou, že mají potřebu posuzovat a hodnotit něčí kroky. Takže zkrátka, nedělejte to sami a pokud to bude dělat někdo vám, tak to ignorujte a jděte po té své cestě. Chtěla bych se zmínit, doufám, že jsem na něco nezapomněla. Každopádně ono je vždycky co doplnit, ale myslím, že to je tak v kostce k typům všechno. A já bych chtěla zmínit jeden příběh, který mě vzal za srdce, protože mě psal pán, který byl v mém klubu Detoxikuj život, a on psal, že mu diagnostikovali nádor. A zkrátka mu volali z té nemocnice, měl tam tu konzultaci a řekli mu, že ten nádor je extrémně zhoubný, že už to není na operaci
A on se tak nějak rozhodl teda pro tu cestu, že tady ukončí, nebo že bude asi ukončena ta jeho pouť tady. On mi to psal v té retrospektivě pozadu, jo. A říkal mi, že přišel domů a že si zavolal svoji manželku a svoje dvě dcery a že jim to řekl. A řekl jim, že mu řekl pan doktor, že při této prognóze mu zbývá zhruba 4 až 6 měsíců života. A že jim řekl, že teda on míní prodat svoji firmu a míní nějakým způsobem jim uložit nějaké prostředky a zároveň míní ten čas, co mu zbývá, cestovat po světě. Že to je jeho obrovský sen. A že je na nich, jestli budou cestovat s ním, nebo jestli bude cestovat měsíc sám a měsíc s nimi, ale že si to musí splnit, že to zkrátka vždycky chtěl. A doma to prý samozřejmě obrečeli nějak, přijali, pochopili a on měl jít za týden na nějaké ještě vyšetření. A volali mu, že má přijít o 2 dny dřív a on tam přišel a pan doktor mu řekl, že se velmi omlouvají, ale že se spletli v definici toho nádoru. Že ten nádor zhoubný není a že tudíž je velmi lehce poměrně na dnešní dobu odoperovatelný a vlastně, že bude zdravý. A on mi psal, že šel domů plný takového toho nadšení a říkal teda doma, že mu ten nádor odoperují, že je nezhoubný a rozhodně, že míní zůstat u svého plánu, protože mu došlo, že každého dne, který člověk nežije tak, jak touží, je škoda. A víte, co se stalo? Celá jeho rodina se do něj pustila s tím, že by neměl prodávat firmu, že teď je přece třeba teda zůstat v práci a makat, jak mu bylo řečeno, protože vlastně bude zdravý, tudíž nemá cenu dělat blbosti, ale má cenu žít dál a tvořit dál, nebo tím myslejí asi tvořit ten finanční majetek. A on mi to psal v té retrospektivě a na té časové ose pak byl rok namalovaný, to bylo proškrtlý, a pak psal dál ten dopis, jo. A tam bylo napsáno, že se rozvedl, že pochopil, že v této energii a s lidmi, kteří takto nakládají s životem, vůbec nechce být. A že cestuje po celém světě a že teď rozjel nějaký koncept tvůrčí fotografie, který má obrovský smysl a že je velmi, velmi, velmi šťastný. A že teprve teď mu přijde, že konečně začal žít. A tady je na místě se možná zastavit a položit si otázku, jak byste reagovali vy, kdybyste věděli, že vám nezbývá moc času. Jestli byste žili tak, jak žijete dál, anebo jestli byste začali dělat úplně něco jiného. Já jsem chtěla mluvit ještě o dvou metodách, ale napíšu vám je k záznamu tohoto vysílání, protože není možná od věci s touto otázkou toto vysílání ukončit a nechat vás na ní odpovědět. Takže přeju vám krásný zbytek víkendu. Děkuji, že jste tady byli a mějte se krásně.